já jsem doktorka Dostálová, jak se jmenujete, prosím? Pane Nováku, dobrý den, co pak vás trápí? Já pak to dlouho trvá. Pane Nováku, my vám teď budeme měřit základní životní funkce, podíváme se na EKG. Ta bolest je teď veliká. Já si vás teď poslechnu určitě. Zkuste dýchat z hluboka, prosím. Tak, pane Nováku, my tady máme sice jenom základní monitor, ale zdá se, že na tom srdíčku může probíhat infarkt myokardu. Myslíme si, uděláme vyšetření, uděláme vám 12 schodové EKG, domluvíme se, máme tady laboratoř, takže budou schopni vám to srdíčko ošetřit. Máte jako normální tlak, takže na tu bolest vám podáme silný opioid, podej prosím tě, za 2 minuty přibližně vám to začne působit, ta bolest by se měla snížit, já to začnu zavolat na ten kaplap a objednáme to. Takže Lucko, prosím, že přivez potom za nás zbrojí, EKG. Haló? Tady Dostálová, dobrý den, emergency. My bychom potřebovali, mám tady pacienta s infarktem myokardu, 40 let, potřebovali bychom PCI. Aha, moment, moment. Lucko, prosím tě, ne, nehutníkám. Pojď, budeme defibrilovat, mám plné defibrilaci potom. Pozor, kdo se prosím nedotýkejte. Ty vyrace se mordí, přesný výkoj, budeme dávat za sebou. Zvedám energii. Máme pořád vyrace. Pozor, kdo se nedotýkejte. Ty vyrace. Zvedám ještě energii, kdyby to teď neskočilo, tak jsme začali resuscitovat. Nabíjím, pozor, kdo se nedotýkejte. Třetí výboj. Výboj dodám. Pane Nováku, pane Nováku, slyšíte mě? Pane Nováku, prosím tě, dejáme kyslík, změříme ještě potom znovu zvětní plán. Je vám dobře, pane Nováku? To je to lepší. Jo, měl jste arytmii, takže teďkon jsme to zvládli výbujema třema, ale budeme potřebovat s vámi co nejdřív odjet na to ošetření. Jo, takže zavoláme teďkon tým, který si vás převezme a převeze vás na to ošetření. Budete zatím monitorovaný, takže prýma. Tak jo. Takže Lucku, já to jdu zapsat, prosím tě, až se dojde, kdyby se cokoliv dělo. Prosím vás, tady František, nedýchá! To je zbytě si vědět, co se stalo? Co se stalo? Musím pryč, kdyby se dělal mnoho. Lucko, prosím tě. Kdyby to prosím tě do kyslíku, kde mě teda přemeň rutou, já bych zkusila na 5 minut. 1, 2, 3, 4, 5. Nevím, kde se neříká, prosím tě zahajit kompresor. Jsem se podívala do úst, vidím tam nic, 15krát. 15. 1, 2, efektivní dechy.
13, 14, 15. Efektivní dva. Vidím nějaký cizí těleso, Lidlusko, pokračuj. A, kus rohlíku. Výborně, mám ho, mám ho. Výborně. 14, 15. Františku, Františku. Františku, slyšíš mě? Františku, ahoj, no to je rovnýma. Tatínka ti hned zavoláme, tatínek přijde. Kolik pak ti je let, Františku, kolik ti je let? Jseš velký kluk, my ti teď tady změříme stejně jako velkýmu chlapovi určitý věci. Tak změříme ti plat. A jakmile budeme mít všechny hodnoty, tak zavoláme tatínka. Jo? Souhlasíš? Jo? Říká se ti dobře, Františku?